Ale máme skvůl, dokej rej, vole. Ta si neměl, ty vole, tady si měl zastavit směrem. Ty píťo! Granát, vy idioti! Já se z vás seriózně poseru! Mě z vás dneska jebne! Všichni jsou v pořádku, jsou všichni v pořádku. Ty vole, podívej se na něj a řekni mi, že je v pořádku. Matuško! Vole! Já se z vás poseru! Zelený! Kdo já se tak učil řídit? Zelený! Já nemám kluťák! Vy mě chcete dohnat k šílenství? Jaká je situace? Over. Nevím. Ty píš, já se taková, že kurva, tady nějaké výsadkáři. Já nevím, proč tady do prdele byli zase nějaký zasraný SSáci. My jsme zaseli kurva lirot. Potom tady zelený mu začal kurva lítat tam k rozduchu. Erdo nevěděl, mám to škoda, že to moc nic, já se tady z toho už nemohu starat. Kurva. Negativ. Ještě musíte zaotočit. Já ne! Kapíšo, prvním se měla. Co nejmí otočit? To mě obrdel Erdany, no. Co nechápete na tom? Chce se zradit na cestu, vy se tady ještě točíte a já jsem stihnul doběhnout pro zasraný pěchotu. Jak je to možný? Zelený, vy jste to zase posral. Proč jdeš směrem ke mně? Máš se zradit na cestu, ale chtěl jste mě posral. Zelený, kdo vás učil takhle velet? Proč ke mně běžíš? Matěj, proč jsi to točí? Jeden muž. To osvědčí, že budu. Ten Altrak rozstřelím na sračku, vy idioti. Zelený, stoj! Ale ještě vy idioti. Garden negativ, pokud to je SS, tak opravit, pokud to bude Wehrmacht. Garden ne, na probejsplay, měli jsme nařízený brát všechny zajatce. Kurva, my jsme tady jako vysadu, jiné jako zase rám obročí čepta, já si z vás poseru! Dejte kurva perimetr! Fricku, jestli mi rozumíš, tak mi vyklop, jestli tady jsou nějaký zasraný tanky. Jestli kurva, ten kulomet nedáš daleko, od mý, ty vole, ještě jednou stěl na mě na myš a osobně tě ve blíke ustřelím prdel! Ty se neklepej jako vole, kdyby se měl absťák do prdele, nebo tě donutím, aby si ten absťák měl! Ale po hlavu! A ty se tady nesměj, nebo tě napráším, ty kokot! Proč stýlíš? Baseplay pro Garden posíláme převoz. Pro zádce, over. No to bych kurva řekl, že posíláte převoz pro zádce do prdele. Ty vole, prosím vás, mohl bych vědět, co ve 30. sboru dělají americký mrňáci. Vemte si tyhle ty dva, prosím vás, a odvezte je, nebo je osobně zastřelím, vole, s polevenou mý čety. Jeďte, vole, jeďte, jeďte, kurva. Já se posíjeu. Dnes! Máš štěstí, že mi došla munice! Máš štěstí, že mi došla munice! Já to kam jedete vy idioti?